Druhý červencový týden patřil i v roce 2010 v Pelhřimově hokejovým brankářům. Na tamním zimním stadionu si dala sraz nejpočetnější skupina brankářů a trenérů, kterou můžete v České republice na jednom místě potkat, což je znamení, že se koná Goalie Academy International, největší brankářská škola ve střední Evropě. Jejím šéftrenérem je nejlepší brankář československé historie a světového hokeje vůbec, pan Jiří Holeček. Tak je to 7. ročník a já mám radost hlavně z toho, že jsou tady kluci, kteří jsou tady po 7. Jo. Tak je vidět, že ta škola má nějaký smysl a nějaký zvuk, když se nám ty kluci vracejí. A k tomu samozřejmě každoročně přicházejí nový a nový tváře, kterým se snažíme dát všechno to, co my o tom chytání víme, a aby oni sami se zlepšili a postupovali dál a dál, až třeba i do reprezentace. Patronem je pak Lukáš Mensátor, brankář Karlových Varů a české reprezentace, který z Goalie Academy International úzce spolupracuje už několik let. Brankářská škola v Pelhřimově určitě je bezkonkurenční tím, že se tady sejde 80 brankařů, což je úplně neskutečný počet, a já sám jsem měl tu možnost jezdit na kempy do Mariánských Lázní, které byly mezinárodní. Sešlo se tam většinou 50-60 dětí, kdy to bylo složení z obránců, útočníků a brankařů. A nebylo to až tak speciální jako tady, kdy se nevěnovali tolik brankařům, takže myslím si, že je to ojedinělý a bezkonkurenční. Jsem určitě moc rád, že takováhle škola je tu a já můžu být její součástí. Do města rekordů dorazil tentokrát opravdu rekordní počet účastníků. Organizátoři kempu totiž pro letošní rok rozšířili počet stanoviště na ledě a prodloužili o 15 minut délku jednotlivých cvičení, čímž se otevřel prostor pro nepatrné rozšíření kapacity, která tak mohla být navýšena na 84 brankářů, a tak se dostalo i na ostatní zájemce, kteří se v minulých letech kempu z kapacitních důvodů nemohli zúčastnit. I tak se ale na všechny nedostalo. Kapacita soustředění není prostě nafukovací. Zájem je však doslova enormní. Goalie Academy International si za 7 let svého působení vytvořila opravdu výbornou pověst. A tomu odpovídá také zájem brankářů. V letošním roce jsme měli kapacitu kempu plnou zhruba v únoru, kdy se nám přihlásilo celkem kolem 90 brankářů. Tuto kapacitu jsme museli ještě o něco snížit vzhledem k tomu, že i přes rozšíření jednoho stanoviště na ledě, kde je nyní 5 stanovišť, je kapacita kempu maximálně 84 brankářů, což je i plný stav, který teď můžeme vidět tady na ledě v Pelhřimově. Je to vůbec nejvyšší počet účastníků, který jsme kdy na našem kempu měli, a tento zájem o naše soustředí nás těší a motivuje nás do naší práce, do další práce, do budoucna a do budoucích let. Dobrý den, chtěl bych vás pozdravit ze 7. ročníku Brankářské akademie Goalie Academy International a jsem velice rád, že se nám podařilo letos zase otevřít náš už 7. ročník, kde se nám podařilo zařadit ke kvalitnímu trenerskému týmu další jména. Jedno jméno Jarda Kameš, velice kvalitní extraligový špičkový brankář, který obohatil svými zkušenostmi naši trenerskou práci, a jsem hrozně moc rád, že mé pozvání přijal i můj kamarád ze Švédska Nice Landén, trenér ze švédské národní asociace, který má 12-leté zkušenosti v této práci a pracuje v nejvyšším vedení švédské profesionální brankářské akademie a na švédském svazu. Dobrým takovým vlivem na jejich aktivitu a na úroveň zvyšování úrovně chytání je i přítomnost jednotlivých reprezentačních brankářů, kteří navštěvují tento tábor, kde mají chlapci možnost vidět ve skutečnosti, jak ti kluci vypadají, že to jsou normální kluci, jak to byli oni, ale jejich chvíli a jejich přístupem k té práci, zájmem o zvyšování své vlastní úrovně, přispívají k tomu, že brankářské umění v naší republice stále se udržuje na vysoké úrovni.
Stejně tak jako v minulých letech i v roce 2010 čekalo na brankáře v Pelhřimově hned několik překvapení a zajímavých novinek. Rodiče tak mohli sledovat vůbec poprvé dění na kempu živě prostřednictvím sociální sítě Facebook, kde byly k dostání denně desítky fotografií, ale i videa a ostatní komentáře z kempu. A výsledek celé akce? Profilovou stránku Goalie Academy International na Facebooku a informace z kempu 2010 shlédlo za týden celkem 1869 návštěvníků, což je přesně o 640 více než v minulém roce na oficiálních stránkách Akademie, kde běžel také živý přenos informací z letního soustředění Goalie Academy International. Pokud jste neviděli online přenos z kempu 2010, můžete si prohlédnout jeho záznam na adrese www.facebook.com/goalie.academy. Podobně jako v roce 2009, i o rok později se brankáři mohli zúčastnit a viděli jedinečnou prezentaci společnosti Reebok, která je oficiálním partnerem Akademie. Na samotné prezentaci byly brankářům představeny novinky ze světa brankářské výstroje na sezónu 2010-2011. Stejně tak jako zodpovězena řada dotazů. Společnost Reebok v rámci spolupráce s internetovým obchodem x-hokej.cz věnovala nejlepším brankářům kempu hodnotné ceny v podobě brankářských masek Reebok a ostatních suvenýrů. Celkem 7 od sebe rozdělených částí prezentace společnosti Reebok si můžete ještě prohlédnout na profilové stránce x-hokej.cz a nebo na Facebooku, konkrétně na adrese www.facebook.com/xhokej. Odkaz na 7 dílů videí z prezentace naleznete také pohodlně přímo na internetových stránkách Akademie www.goalie-academy.com v sekci Camp 2010. Další novinky poznali brankáři hned při slavnostním zahájení kempu na ledě. Byly jim totiž představeny nové tváře, které rozšířili trenérský tým Goalie Academy International. Tou první byl Jaroslav Kameš, zkušený extraligový gólman, který odehrál v české nejvyšší soutěži celkem 15 sezon. Z nichž většinu strávil na Kladně, ale hrál také za Zlín, Vsetín, Pardubice, Vítkovice a Znojmo. Právě v Vsetínu pomohl v sezóně 2000-2001 výraznou měrou k zisku mistrovského titulu. Během své profesionální hokejové kariéry si vyzkoušel i několik zahraničních angažmá. Eisbären Berlin, Avangard Omsk. S českou reprezentací se zúčastnil olympijských her v Lillehammeru. V současné době působí Jarda Kameš ve Znojmě, kde je trenérem brankářů. Hlavně jsem překvapený z toho počtu těch dětí, co tady je, protože opravdu 84 dětí na brankářském kempu na týden je hodně a svědčí to asi o dobré práci, která tady proběhla před 6 lety, protože si myslím, že je to 7. ročník, pokud se nepletu. A určitě tady je spousta kvalitních trenérů, od kterých i já se můžu něco naučit. Druhým novicem mezi trenéry Goalie Academy International byl Nice Laden. Ten dorazil do Pelhřimova až ze Švédska společně s Christopherem Siem, jedním ze současných největších švédských brankářských talentů. Nice je osobní přítel Romana Višňáka, se kterým se poprvé potkal na reprezentačních srazech během uplynulých sezon a kde přijal také pozvání na letní kemp Goalie Academy International, na kterém předával své zkušenosti českým brankářům, účastníkům největší brankářské školy nejen na našem území, ale v celé Evropě. Today we have some extra prize on the strawberry sauce. Please go to the desk and pass the strawberry. Nice Laden je bývalý výborný brankář Linköpingu. Patří do úzkého týmu organizace Goaltending Development Sweden, která vypracovala a dohlíží na dodržování strategie rozvoje švédských brankářů. V současné době je Nice trenérem brankářů celku Frölunda Indians. Působí zároveň aktivně od roku 98 jako trenér švédských reprezentačních brankářů. V minulé sezóně byli jeho svěřenci brankáři švédské reprezentace U17. Christopher Sio je svěřencem Nice Ladena a je pasován na jednoho z největších současných brankářských talentů Švédska. Christopher nebyl sice trenérem Goalie Academy International, naopak zúčastnil se plného programu kempu jako každý jiný brankář. Všichni účastníci letního kempu Goalie Academy International tak měli zcela jedinečnou možnost porovnat svůj styl i práci během tréninku s tímto švédským talentem a dále mohou s těmito poznatky pracovat. Yeah, I'm working for the Swedish national team under 18 and I met Mr. Višňák. He was the goalie coach for the Czech Republic and was the goalie coach for the Swedish team, and we met a couple of times and talked about this camp, and finally he invited me here to go, and I said yes, and I'm honored to be here.
what do you say for the camp? You visit lot of camps all over the world, and what do you say for the camp? That's an excellent camp, and I like it. You know, it's many goalies going on, and you can see that they're learning a lot and also having a lot of fun. And here came with you the Christopher Seo. It's your goalie, or what is it? Yes, I've been working with him for a couple of years in Sweden, and it's perfect for him to go here, both learning new stuff and learn to new people, and also a new language. And what does he say for the camp? He is so satisfied, and I'm for sure he want to go next year again if the opportunity is there. Okay. And what do you say for coaching staff here? You saw the coaches and you talk with them. Yeah, it's no problem. We had long speeches and we talk about everything and exchange experience, and that's both good for me, and I hope it's good for the other coaches here and other all the coaches working so hard. So it's great to be here and see and can also help a little bit. Was here something new for you? Have you found some new information here or some new ideas? Yes, we had body training on ice. We had Vlasti's drills. It was perfect. I for sure gonna use them at home, and some other stuff also on ice training. So.